Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým videem a s novou hrou, která se jmenuje Trigon Space Story. Jedná se, název napovídá o vesmírnou hru, ale jedná se o hru, která se těžce inspiruje v jedné známé klasice, která se jmenuje FTL. A tuhle tu hru se snaží tak nějak, nevím, jestli posunout někam, nebo jí vzdát hold a přijít s něčím podobným a nevím, o co se úplně snaží. Každopádně výváři se nechali slyšet, že to pro ně je velmi jako důležitá hra a chtějí zdát asi hold nebo něco v tom smyslu. Je to od malého studia tahle hra, takže předběžný přístup je víceméně asi zaručen. Myslím, že se jedná o nějakou velmi velmi ranou verzi, tady 0.30, nevím, jestli to je nějaká už beta, nebo jestli to je ještě alfa. Každopádně, než to začneme, myslím, že cena by měla mířit někde kolem $20, něco takového, nebo euro v podstatě. Jestli si jistý, jestli jsem to někde viděl, tu cenovku napsanou, nebo jestli si to teďka pletu s něčím jiným, protože jsem koukal teďka na víc her. Každopádně, dříve, než to začneme nazývat čistou kopií, čistým klonem, plagiátem, FTL, tak se pojďme podívat na tuhle hru, co vlastně nabízí, jaký jsou tady společné prvky, co dělá líp, co dělá hůř a jestli vůbec má tahle hra jako nějaký smysl, význam, jestli má, řekněme, právo na existenci, protože uvidíme. Zatím mám nahráno velmi málo, ale už jsem chtěl udělat video, protože nevím, jak moc by bylo asi dobrý hrát jako dál, vzhledem k tomu, že toho obsahu asi za stolik možná není, uvidíme, kolik toho ve výsledku je, každopádně jsem chtěl co nejdřív natočit video, aby bylo brzo, takže to je základní obrazovka, na který si vybereme naši loď. Ano, princip je úplně stejný jako v FTL. Vyberete si loď. Máte na výběr dva. Počkejte, ty zvukové efekty jsou nějaký moc nahlas. Tady máme nějaký, to je nastavení, můžeme si vybrat rozlišení, můžeme si vybrat zobrazení, můžeme si vybrat kvalitu, jazyk, čeština tu není samozřejmě. A hlasitost, asi takový standardní, nic zvláštního. Mě to vyresetovalo, ne, ono takhle to změnilo, okay. Takže máme dvě lodi, něco podobného jako v FTL, že máte taky podobně udělaný, máte tady nějak popsaný prostě víc takový ten, když v FTL je to asi taky trochu nějak udělaný, víc ten roleplaying, možná mi přijde, že tady je takový více na něj klade důraz, nebo nějaký to příběhový pozadí, když příběh mi přijde zajímavější, možná i trochu víc v FTL, no, každopádně vezmeme si tady tuhle základní loď, jo, zase se tady odemykají prostě typy té lodě, jo, to je stejný. Jsou tu systémy, hyperpohon, podpora života, štíty, zbraňový systémy, ošetřovna, tady je můstek, tady jsou senzory a dveře. Přijde vám to povědomí. Zde máme posádku, která s náma bude na této lodi cestovat a bojovat. Mají strašně hezký art, mně se líbí ten art, co mají udělaný. Dost často ty hry takové jako mají šajze art, protože je to drahý, nebo to sami neumějí, že jo? Takže musí koupit buď to levné, nebo to nakreslit v balování, nebo nechat svého desetiletého syna to udělat, ale tady to je fakt pěkný. Takže jsou tu nějaké vlastnosti, které jdou víc do hloubky, ale otázka, jaký to bude mít ve výsledku vyloženě efekt v té hře. Tady třeba Daniel, on to je asi kapitán, nebo jestli proč má tu hvězdičku, nevím, ale má Shield Overload, Mental EMP Action. Oh. OK, možná máme nějaké schopnosti taky. To jsem ještě u minulý posádky nezaznamenal. Dobrá. Takže můžeme možná kliknout na něco a nepřátelské štíty se vypnou. Možná ten systém bude trošku jiný bojový. Uvidíme. Tady má různé vlastnosti, anxiety, glutton. Takže tohle mi připomíná trošku Rimworld, zase v
tomhle ohledu, že má nějaké jako negativní, pozitivní vlastnosti, jo, že to je třeba obžerství, takže zřejmě spotřebovává víc jídla, k tomu se pak dostaneme k těm surovinám, tady jsou trošku jiný. Suroviny stejný a jiný. Tady je třeba inženýr, takže tenhle ten se specializuje, nebo rychlost oprav je vyšší, že jo, a hašení je rychlejší, takže má zase paranoju, takže když si zapomene vzít předepsané prášky, podezřívá všechny a každého, že je nepřítel a kuje pikle, řekněme. Negativně to ovlivňuje jeho lojalitu a přístup, úroveň přístupu k posádce. Tak možná jsou tady hlubší nějaký vztahy mezi tou posádkou, uvidíme. Tady tenhle ten operuje, tenhle ten dělá s tím s hyperpohodem, že jo, devotedness, co to je, jako oddanost nebo něco takového, kapitánovi a tak dále, tak dále. Každý má nějaký jako šajze, anebo dobrý vlastnosti. Tady máme zbraně, MK2 Blaster, a pak tady máme Thunderbolt, proč to tam je, není jako, proč tam není celý ten název, škoda, jako, že první věc, se setkáte se zbraní a hned jsou tam tři tečky, jako si to ani nepřečtete. Bylo dobrý, by to tam bylo jako napsané. Drony tu jsou, takže v tom je to stejný, jako. Těch podobností je více než dost, já se snažím prostě nějak jako vyvarovat tomu, abych té hře říkal čistá kopie, protože možná třeba přináší mnohem jakoby propracovanější hru, ale uvidíme. Potom, co jsme se třásli v hlídku Venator, teď nevím, jestli to je typ lodi, nebo jestli to vyloží jako nějaká rasa nebo frakce, se snažíme pochopit, co se to děje, místní komunikační centrum, její jako dávané, nebo že je jasné, že místní komunikační centrum vyhláslo tu odměnu na naši hlavu a je docela dobrý nápad najít bezpečné místo, než se to všechno uklidní, než se to přežene. Tvůj přítel Ronny z pásu asteroidů ví, kde se schovat. Okay. Tady něco se stalo. Obdrželi jsme úkol a hned na nás zautočili. Tady ten příběh je trošku jiný, to pozadí. Vy vlastně úplně nevím, co jste provedli, ale je na vás vypsaná odměna, nahání vás. Takže jako relativně stejný, tam jste součástí federace a máte plány, že jo, ke zničení ničeho a nahání vás ta flotila, takže to vás nutí jako postupovat dál. Tady nevím, jestli vás vyloženě něco nutí postupovat, každopádně vás nahání a je tady určitý jakoby něco jako v GTAčku hledanost, prostě čím víc blbostí a věcí ve vesmíru děláte, tím větší ta hledanost je a asi můžete, určitě se vám může zvyšovat různýma činama, nevím, jestli můžete i nějakým způsobem snižovat, je to možný. Tak, tady máme hnedka zase tutoriál, mi to hodilo, ale to už jsem prošel. No, projdeme si to znova, a nahoře máme suroviny. Suroviny jsou tu trošku jiný a přece jenom stejný. Palivo stejný, peníze, to je novinka. Tohle je scrap, myslím, že je tu scrap, ale teď nevím, to je asi ono, tohle je jídlo, potřebujete jídlo. Tady máte hitpointy té lodi nebo hull integrity, tady máte štíty a tady je spaceship management. To je možná upgrade a takovéhle věci, podobně jako to bylo v tom. Tady máme naši loď, naše jednotlivé místnosti, posádka. Jedno se té hře musí opravdu nechat. Za prvý teda, ta grafika je pěkná, mě se líbí osobně, což je ale subjektivní věc. Za druhý je brutálně nepřehledná. Jako, nevím, přijde mi to všechno stejný, splývá mi to všechno, nevyznám se v tom a počkejte teprve, až začneme bojovat, to bude jiný kafe, to bude ještě horší. Tady máme nepřátelskou loď, vidíme štíty, vidíme hull integrity a vidíme místnosti a posádku. No, vlevo dole, to možná mi to udělá taky, jo, pohybovat se můžeme úplně stejně jako v tom, v FTL, tady máme posádku, tady vidíme, kde jsou asi. Active Unity, ne, to je Ability, jo, to jsou Ability a tady vybírám jednotky, hitpointy jednotek, to je kapitánská asi frčka tohlensto. Tady máme naše subsystémy, dveře, co to jsou senzory asi,
kokpit a tak dále, tady jsou zbraňový systémy, tady je přehled té energie, což je strašně nepřehledný upřímně. Jo, FTL dělá, je, v tom FTL strašně pomáhá ta pixelová grafika, ale i tak prostě i pixelová grafika může být hnusná, nepřehledná, že jo. Co je strašně důležité, je prostě vybrat správný barvy, odstíny, umístění, přehlednost. Tady prostě jak je to tak jako zakroucený, tak já si kolikrát jako neuvědomuji, mám tam jeden bod energie, mám tam dva body energie, kolik to, je to nepřehledný. Proč tady není prostě jenom jako rovně to, proč to musí být takový jako zakroucený, je zbytečný asi. Můžeme přidávat a odebírat energii subsystémům, to je stejně jako FTL. Tady máme zbraňový systémy, ty mají zase jakoby oddělený ten subsystém. Zbraňový systémy jsou samotné jako subsystém, který má, do kterých můžu nacpat tři bodíky, že jo? A mám laser nebo blaster, který potřebuje dva bodíky, a raketu, který potřebuje jeden bodík, ale mám jenom dva volné bodíky energie, takže musím něco odstranit, abych mohl napájet oba systémy. Tak levým kliknu na to, pravým kliknu na to, zautočíme, můžete zadat autopalbu, až tam je jeden systém. Hyperpohod nebo hyperskok můžeme zadat, tady můžeme pauzovat, zrychlovat, zpomalovat čas, stejný, takže to je ono. Jo, ono nás to nehodí do B, ono nám to jenom ukáže. Tohle to. To UI, ten uživatelský prostředí, což je super, že vám to takhle jako vysvětlí ze začátku. Tohle je ta odměna vypsaná na nás, ta se zvedá postupem, jak jsem říkal. Tady máme nějaké upozornění. To myslím, že pro mě bylo docela nepřehledná záležitost, že mi někde docházel kyslík nebo něco a nebylo to úplně jasně vidět, zřetelný, uvidíme. Tady máme posádku. Já nevím, mně prostě to přijde takový... Jakolikrát ani když se tak jako... V FTL, když se podíváte jenom tak letmo, v rychlosti strašně, jako mrknete jenom, tak vidíte okamžitě, kde kdo je. Tady mi přijde, že... si nejsem úplně jistý. Nevím. Má být zdravý, nějaký vylepšený cyberpunk. Wake up, samurai. Takže máme palivo, hele, skočíme. Tak, tohle mapa. Ta se mi líbí, to musím říct, jakože to je fakt pěkný. Jako graficky, jenom trošku tu přehlednost, tohle celá ta mapa. V tom se liší zásadně ta hra od FTL. V tom se ta hra zásadně liší od FTL. V FTL jste měli prostě, že jo, soustavy, kam jste skákali z té malinký mapy, kde jste si vybírali ty liney. A pak jste cestovali po té velké mapě, něco podobného jako tohle. Takže jako v tom se to liší, uvidíme, jako jestli můžu tady přeskočit z tohohle do tohohle, že jo. A jsou tady jsou jenom, tady je vždycky jenom jeden asi přístupový bod, že jo. Jo, to vypadá, že to je vždycky jeden přístup. Je to zajímavý. Uvidíme, jestli tady bude nějaká jako společná hrozba, jakože to bude něco takového, co nás bude vytlačovat z té soustavy, nebo z toho systému, sektoru, do dalšího, něco jako v FTL, že vás vytlačuje ta ty rebelové, kteří na vás utočí. Takže my jsme zde. Zkusíme skočit sem. Když jsem to zkoušel teďka před pár dny, tak hnedka první dva eventy byly absolutně ty stejné eventy, což není dobrý, ale zase je to nějaká alfa, beta nebo něco takového, takže ještě se to dá pochopit. Jinak hra si drží 60 fps, optimalizace je v pohodě, takže to je aspoň dobrý v tomhle ohledu. Takže místní kolonie byla svědkem vraždy, jako... Proč my je vyslýcháme? OK, interrogace. Já mám možná vlastnost nějakou? Nevím. Jsme požádáni, abychom vyšetřili tento případ a chytili kriminálníka výměnou za jejich peněžitou pomoc na naší cestě. Takže vyšetříme vraždu. Tak, vyšetřujeme vraždu a snažíme se zadržet murdered? The murdered? To je špatný. Já jako angličtina nejmé zrovna nejsilnější stránka, ale snažíme se, tady by mělo být murderer, tady by mělo být r, ne, jako vraha, ne toho zavražděného, tohle to je, že se snažíme zadržet toho zavražděného, ale začíná nás lovit jako zpátky.
začíná nás nahánit, jako to nevím, my si teda, možná lovíme zombie, nebo já nevím, ale asi tady by mělo být murder vraha. Jen tak unikneme smrti. Což nemůže být, no fuck, tak to mi hnedka chcípne jedna posádka, to je skvělý začátek. Což nemůže být řečeno, což nemůžeme říct o jednom členu tvé posádky, zemřel, když tě bránil. Truchlíš, ale nic se nedá. A fuck. OK, takže jsme přišli o Ivana. Holy cow. Počkej. What? Ivan je tady. Jakože já si nestěžuju, ale když už teda o něj přijdeme, tak... Ha, Ivan. Tak by měl být mrtvej, ne? Hele, já to říkám, jako my jsme vyšetřovali nějaký zombie případ asi, nebo nevím. Ach jo, ok, takže ten quest asi moc nefunguje. Tam je potřeba opravit překlad a je potřeba opravit to, že ta posádka by měla umřít. Skutečně je tak dobrá. Jo, tohle, to jsme se neukázali. Ship position, můžete... A tohle je dobrý, to je chytrý. Můžete se přesunout zpátky na tu pozici, když se proskoumáváte takhle vesmír. To jsem se nepodíval, když skáčeme, tak tam utratíte jednak palivo za skok a jednak utratíte i jídlo. Takže to je další věc, na kterou si musíte dávat bacha. Jsme tady. Pojedeme sem, já nechci jet sem. A uvidíme, co tam bude. Zkusíme to tak. Narazili jsme na... Trosky velké otrokářské lodi, vypadá více jak 100 let stará, čas ji nešetřil, jestli, kdybych měl víc času, mohl bych ji prozkoumat, ale máme na práci jiné věci. Radši bychom měli jít, dokud je to možný. OK, dobrá. Jo, tak škoda, že jsme to prozkoumali. Ty události v takovémhle typu hry budou strašně důležité, aby to bylo zajímavé, aby se dělo spousta různých věcí, protože můžete třeba udělat jeden, dva průchody a projdete většinu událostí a ta hra už je pak relativně nehratelná, že jo. Takže otázka, jak dlouho tady vydrží nějaký ty události, to je potřeba hodně propracovat. Ten systém a algoritmus, jaký vám to bude, s jakým vám to bude ty události házet, hlavně aby vám to neházelo po sobě stejný události, jako se mi stalo už. A to bylo v první hra hned dvě stejné události po sobě. To otázka je, mají těch událostí tak málo, že se opakovaly, nebo mají blbě nastavený algoritmus těch událostí, že mi to dovolí mít stejnou událost, i když už jsem měl tu samou, že jo, před chvilkou. Otázka. Palivo a jídlo nás to stojí, takže, jak říkám, musíte si hlídat, protože tady je lepka, to jsme jako my, musíte si hlídat tohle, že jsme to prozkoumali, nebo to? Tady jsme nebyli, co? OK, zkusíme sem. Musíte si hlídat i to jídlo, nejenom palivo tentokrát v FTL. Otázka je, jestli pouhé přidání několika surovin je dostatečný rozdíl vůči FTL, ale říkám, ještě nehodnotím, ještě jsme se dostali do nějaké jako hlubší fáze hry, takže není fair úplně toto hodnotit takhle až jako, ale věřte, že i když jsem tu hru obdržel, tak jakmile se dostaneme do nějaký fáze, kdy mi ta hra bude říkat, že už neodhalím nic nového a že to je prostě čistě jenom FTL bledě modrým, tak to se do toho pustím. Zatímco se blížíme k pásu asteroidů, začíná být zcela zjevné, že je něco špatně. Stanice jsou potichu. Stanice? Jako víc stanic tady je, nebo jedna stanice? To otázka. Žádné lodě nejsou v dohledu a všimli jsme si podivných emisí na svém radaru. Máme víc radarů? Myslím, že to je ruská hra, nebo asi jo. Nějakého ruského malého studia, nebo ukrajinského, nebo tak nějak. Ten překlad, otázka je, jestli dělají sami, nebo to mají zaplacený. Ale, anebo já blbě tady něco anglicky si všímám, něčeho blbě. Který přichází z recyklačního modulu, z odpadního recyklačního modulu. Tak, kde jsou všichni? Musím najít Ronnyho. V tomhle bordelu a to hned.
ASAP. Tak, pošleme jednoho člena posádky, aby se podíval kolem. Jasně, dvě mise po sobě a hnedka všichni pochcípají, že jo? Počase hlásí, že stanice byla napadena cizinci. Mnoho vědomých bytostí bylo zabito. Tertikoni byli zničení asi. Podivné symboly a slova Trigon na stěnách ho vyděsili. Brzy se setkal s Tertikonem v recyklačním modulu bez jakéhokoliv důkazu po poškození a vezme ho na loď. Já předpokládám, že to je jako živá bytost Tertikon, že to není nějaká věc. Brzy poté tvůj člen posádky začne být nemocný a zemře na neznámou chorobu. What? Unit lost. OK. Já jsem předtím neměl tohleto. Tertikon. Tady ještě nemají popisek. To je u několika dalších věcí je to takhle taky, že tam nebyl popisek, takže tam ještě nějaký prostě označení z programování. Takže jsme teďka fakt asi přišli o Ivana, protože tohle jsem tam předtím neměl. Já jsem tam měl jenom, že přišel o zdraví. Tak to zase měli, ale byl bej popisek tam. Tak. Asteroid se změnil v jatka. Odpovědi, tak to byl asi nějaký předmět, ten Tertikon. Odpovědi jsou skryty uvnitř šťastného lístku, cože? Podle znamení na jeho těle, jejich čísla, nebo jeho čísla jsou 21, 31, 14. Bude těžké to zapnout. Polovina jeho mozku byla vypálena nebo spálena. Musíme najít někoho, kdo to restartuje přes všechny nějaký, řekněme, pojistky. Jestli to bude možné, měl by to být další, tady chybí jeden, Tertikon, který už změnil pohled na svůj život. Vypadá to, že musíme jít na pirátskou stanici. Není zde jiné místo, kde bychom našli Tertikona, který může za peníze zapnout robota. Tertikoni jsou roboti. OK, to bude možná dron nebo něco takového. Obdrželi jsme úkol. Co je tohle z toho? Jsme v poli asteroidů. Klasika. Dobrá. OK, to už dostáváme těžký pecky, tak rychle pryč. To upozornění tady v malý blikací ikonce je velmi nedostatečný. V FTL na vás bliká celá obrazovka a svítí to červeně, to upozorňuje, že jo? A to jako z toho si všimnete, ale tady bliká ikonka malá a pak boom a máte v háji štíty, máte a poškození trupu. Po příjezdu do systému s bránou, nebo s bránami, poznáte barvy a označení na lodích chránící brány. Nemůže být pochyb, jsou to udržovatelé míru tvůrci. Jeden z federálních diplomatických křižníků přes jeho jméno tahle loď byla především zapojena do špionáže a what? OK. Byla to jedna z prvních lodí, která se přidala svými barvami k nové vládě a rozhodně čekají na vás. Takže jsme narazili na nějakou super duper velkou loď. Jeden problém s bojovým systémem tady, co jsem měl, je, že třeba v FTL, když narazíte, já nemám podporu života. Aha, musíme opravit.
Jeden problém, který jsem měl tady, je, že třeba například v FTL, když bojujete s lodí, minimálně na začátku hry, tak vám stačí ty blastery, lasery, rakety úplně používat nemusíte, jo? Prostě ta loď má jeden štít, tím se prostřelíte, máte ten dvojkovej, trojkovej blaster, jeden výboj zničí štít a další zasáhnou loď. Takže teoreticky v prvních fázích, v prvních soustavách můžete vyhrát jen pomocí laseru. Raketu budete potřebovat vzácně třeba, řekněme, že jo? Nebo jenom když to chcete urychlit. Tady vám absolutně laser nestačí a raketu prostě potřebujete. Jo, což je problém v momentě, kdy musím přepínat. Jo, tak si to zkusíme, ale zaútočíme na štíty. Jo, ale já sotva zničím ty štíty, ale nedostanu se vůbec na trup. Mimochodem, tady můžete přepínat na automatickou palbu a ripple fire, což úplně nevím, co znamená, možná jakoby nějaký jiný mod, nebo mod, režim palby, on má samý jontový. Efekty jsou pěkný, jako to se mi líbí. To nebylo moc pěkný. Jo, hele, zničil, zásah. Trojtej zásah, zničil jsem štíty, ale loď to ani nezasáhlo a ty štíty jsou opravený dřív, než se mi nabije zbraní. Takže jo, to je i v FTL, ale až v pozdějších fázích, když už máte lepší zbraně a můžete si s tím poradit. Zapneme i tohle z toho. Pojď mi opravit tohle. Jo, hele. Laser není nabitej a tohle z toho už je skoro plně dobitý. Ježíš, já mám vypnutý zbraňový systémy. OK, tak to jsme mrtví, no. Tak jo, to jsme skončili velmi brzo. Ale to jsme pravděpodobně velmi pravděpodobně tady ani bejt neměli, upřímně, jo. Protože tohle ten křížník je asi takovej trošku challenge pro ten skok do té další soustavy. Není to něco, s čím se máte střetnout asi na závěr. To je moje blbost, ale to je taková ta věc, kterou jako zjistíte hraním, že jo. To si myslím, že není úplně chyba hry, tohle z toho. Ale záhada Trigonu ještě nebyla odhalena. Takže jako příběhově to tady možná trošku víc dohloubky. Víc se tady hraje nějaký questy a nějakou tu příběhovou linii. Což možná bude bránit nějakému častějšímu nějakých znovuhratelnosti, nevím. Já jsem se ještě furt nedostal nikam daleko, protože vždycky mě jako můj nejdelší run byl 3 skoky, jo. Pak mě zničili i tam. Takže otázka je, jestli dělám něco blbě, anebo jestli ta hra je úplně jako nevyvážená zatím. Každopádně tohle byl asi nejrychlejší run. Tady jsem přišel, co? V prvním skoku mi téměř zabili člena posádky, ve druhém mi zabili člena posádky a ve třetím mi zničili loď, okay. Ale já jsem skočil na tu sousedící soustavu, k těm bránám, tam to bude asi taková ta jako těžší soustava, nebo ten těžší skok a tam bude silnější loď, kterou musíte porazit, takže to asi není úplně dobrá věc tam být hnedka na začátku. No, Trigon má dost problémů ze začátku, nebo tady, je to předběžný přístup, není to ještě ani venku, je to prostě, mi to poslali, já jsem si o to zažádal, vypadalo to hezky a chtěl bych docela jako, aby se jim to podařilo, aby ale něco udělali jako navíc, aby to nebylo jenom, udělali jsme FTL a má to takovou hezčí, v vozovkách hezčí grafiku, jo, ale co zatím jako mě tam nejvíc trápí je, to jsou taky jako možná detaily na ten předběžný přístup, hele, optimalizovaný je to dobře, vypadá to hezky, je to ovšem nepřehledný díky té grafice, ztrácím se v tom, upozornění jsou špatný, protože máte jenom blikají vám vlevo ikonky, to je málo, prostě musí být blikat celá obrazovka, řvá to na mě, alarm, něco se děje, že jo, tam mi minulý hře mi docházel někde kyslík a prostě já jsem si to uvědomil, až půlka posádky byla téměř jako před smrtí, jo. Prostě ta hra vám to jako nevpálí do ksichtu. Takže to je špatný, co je špatný, jo, ta angličtina, to je, to se dá dopilovat, to je jako víceméně detail, ale je to
otázka, jestli to je prostě špatně přeložený nebo špatně napsaný, nebo co já vím. Každopádně jako chyby tam jsou, ale to říkám, to je detail. Co dál? No ty mechaniky, no, hold, co tam bude jako jinýho vyloženě, protože zatím, a pravda, hráli jsme chviličku v jejich výsledku, protože tohle je taky spíš představovací video, ale není tam úplně jako zatím vyloženě na mě jako nedýchlo na mě nic jako tohle jsme udělali jinak, tohle jsme vylepšili, jako to skákání tím vesmírem je takový trošku možná jiný a víceméně stejný. Uvidíme dál, ještě nějakých pár videí tomu dáme, snad budeme úspěšnější v dalších průchodech, protože bych se rád někam dostal a nazbíral nějaký zkušenosti v téhle hře a odhalil další soustavy a bojoval. Boj mě tady trošku jako vadí, a to je možná ta FTL mentalita, že ten boj je tady dělaný jinak, ale prostě ten blaster, ten laser vám nestačí na zničení těch štítů, musíte prostě používat ty rakety a já to FTL mám tak nějak zafixovaný, rakety spíš šetřím, nepoužívám je nějak masivně, jsou drahý, je to spíš takový jako pro mě osobně nouzový řešení, vždycky nějakého to souboje. Tady je to asi normální součást, prostě odpalte to a házejte to na ně ty rakety, protože lasery jako takový nic nezmůžou. No nic, Trigon, Space Story. Uvidíme, jak se to vyvine, tahle hra. Doufám, že jenom dobře a že nebudu muset na to kýdat špínu, protože a nějaký negativní hodnocení, protože by bylo fajn, kdyby FTL mělo něco podobného. FTL je super hra a líbilo by se mi něco podobného v podobném stylu, možná třeba i z jiného prostředí. Tady jsme opět ve vesmíru. Třeba někdo vymyslí něco podobného z jiného prostředí. Oni jsou podobné hry, ale něco víc podobné tu FTL. Ale s nějakým jedinečným, řekněme, jakým tím spinem, twistem. To je všechno pro dnešek, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář. My se uvidíme u Trigonu zase příště, nebo taky u něčeho jiného. Tak čau.